Dobrý den, vítám vás na plaketové jízdě v Kolíně. Tak, letošní vítěz soutěže Leukance o pohár místostarosty Kolína se stává vozidlo Packard H z roku 1927 pana Zbyňka Pokorného. Gratulujeme. Před samotným startem proběhlo vyhlášení vítěze soutěže Elegance. Start pak probíhal jako již tradičně na Karlově náměstí. Zde sledujete start pana Kašpara na voze Lagonda, absolutního vítěze celé soutěže. Krátký záběr z Kouřímské ulice. Příjezd účastníků soutěže na první průjezdní kontrolu, která byla v obci Starý Kolín. Zde je čekala záludná otázka. Měli uhodnout, přes kolik kolejí přejeli. Já jich napočítal 6. Kolik jste od startu přejeli kolejí? Co? Od startu. Přejeli. Přímo jako přes přejezd? No. Ne, jako že jsme jeli nad tím. Ne. Kolikrát jsme přejeli, jo? A kolik tam bylo kolejí? Další záběry jsou z obce Svatá Kateřina na Kutnohorsku. Zde měli jednu z takzvaných samokontrol. Její náplň ale neznám.
Druhá průjezdní kontrola byla v Rohostci. Ne, ale to bylo, jak to udělal bych. Zdejší úkoly vyžadovaly jistou dávku zručnosti. Soutěžící zde měli vodním proudem sestřelit lahve a dále posunout co nejdále lahev zavěšenou na lanku. Musí, to je jako figurka prostě. To není jenom toto, to je právě na tři pokusy tři figurky sraz. No? Protože tam je jasný, hrdlo je jakoby hranice, no. Takže ještě by to chtělo kousek, aby tam bylo... Jako na to hrdlo, no. Jo, takhle musí za ten... No, tohle kolo to je jedno, že jo, no. No. Jo. Takže tři a tam byl, dva je pět, jo. Trať dále vedla přes Žehušice kolem zámku s oborou, jenž je známa chovem stáda bílých jelenů. Obora je bohužel nepřístupná. Pořadatelé měli na trati i vlastní záchranné složky. Zde konkrétně řeší záludnosti šipkového itineráře. A tohle je již bílé Podolí, kde byla poslední průjezdní kontrola. Zde měli výhodu ti, jenž se zajímají o letectví. Měli zde přiřadit k silu letám letadel správný typ letadla, což se ukázalo jako problém. Deset odpovědí, přiřadit správnou odpověď k siluletě. Za každou neuhodnutou jeden trestný bod, 30 vteřin časový limit. Kdybyste náhodou to otočili, tam správná odpověď, tak je to 10 trestných bodů a konec soutěže. Takže můžeme? Takže 30, běží. Dobrý den. Já bych si tohle tipnul, že to bude... Mik. No tak... Máme 15. Delfína nevidím, ale to by mohl být delfín.
Ještě jeden, ono bude jo. Včas. Jo, počkejte, ne. Tak. No, dobrý, už konec. No, už je konec. Jo. Jedna špatně. Na křižovatce v obci Santěž probíhala další samokontrola, což způsobovalo menší dopravní problémy. Někteří soutěžící dokázali zastavit uprostřed křižovatky. Cíl první etapy byl v bývalém vojenském objektu v obci Březinka. Zde měli účastníci soutěže přestávku na občerstvení. Součástí pauzy byla i prohlídka muzea vojenské letecké techniky. Jak se dopadli soudu? Věluko.
Tak jo. Tak my tam přijdeš do jednou. Čekám výpůl na to, kdyby tam nebyl. Během přestávky se po nebi proháněly letadla z nedalekého letiště. Došlo i na menší opravy. Na této aerovce trošku zlobila spojka. Stačí pár chytrých hlav pod kapotou a vše se vyřeší. Před startem do druhé etapy ještě proběhla soutěž ve střelbě ze vzduchovky. Bohužel mimo kameru. Pak už následoval odjezd vstříc dalšímu dobrodružství. Pár záběrů z auta. Toto je vítěz soutěže Elegance pan Pokorný na voze Packard. Je to víš, no. Jsem četl, že je to jenom hnusný bod. Na křižovatce za Turkovicemi Mračna na nebi nevěstili nic dobrého. Chvíli na to následovala mokrá etapa soutěže. Přes nepřízeň počasí se někteří zastavili u Kladrubského hřebčína. V hustém dešti přijížděli veteránisté do Týnce nad Labem na náměstí, kde probíhala jízda zručnosti. Prvním úkolem byl přejezd přes Prkno, následovalo zastavení zadním kolem na určeném čtverci. Poslední úkol spočíval v převozu kelímku s vodou na policejní plácačce z jednoho stanoviště na druhé. Ha ha ha!
další otočky. A zase první mazlo, jo? Za to vlastně kamion, a mám se tam přijít to dostat, jo? Na tom druhé se staví na ten druhé kamion. Na Týmeckém náměstí probíhala ještě jedna konkurenční soutěž. Jednalo se o Novotyčovský čtverec. Zde se také soutěžilo. Úkolem veteránistů bylo trefit se šiškou do hajzlíku. Cíl soutěže byl v Týnecké Marině, kde na účastníky čekal řízeček. Děkuji za shlédnutí videa a nashledanou příště.